Ahoj děti, podíváme se na stranu 64, na úvodní žlutý rámeček. Co zde vidím? Vidím zde Teresku a Matýska, jak porovnávají své kousky pici. Kdo má méně, kdo má více. Pojďme se podívat na video, tam to bude asi ještě podrobněji vysvětleno. Takže máme tady pizzu a ta je rozdělená na tři části, na tři stejné části, kterým říkáme třetiny. Tak, teď se to rozdělilo, a Tereska má jednu třetinu z té celé pici. Jeden kousek ze tří. Matýsek má dvě třetiny, dva kousky z těch tří. No a co povídají? Tereska říká, to je méně než dvě třetiny, čili že její jedna třetina je menší než Matýskovi dvě třetiny. No a Matýsek říká, to je více než jedna třetina. Myslí s tím své dva dílky, že jsou více než teresčin jeden dílek. Takže můžeme porovnat tyto zlomky. Jedna třetina je méně než dvě třetiny. No a to asi budeme dělat v prvním cvičení. Takže tady máme tu jednu třetinu, zabarvenou, tady máme dvě třetiny, takže jedna třetina je méně než dvě třetiny. Tady to máme bez názornění. Dvě třetiny mám porovnávat se dvěma třetinami, no tak to je jasné. To je stejně. Tak, co mám porovnávat tady? Mám porovnávat čtvrtiny. Tady je jedna čtvrtina zabarvená, tady tři čtvrtiny. Samozřejmě, že jedna čtvrtina je méně než tři čtvrtiny. Tady to mám bez názornění. Takže já si pomohu tady. Dvě čtvrtiny a čtyři čtvrtiny, to je celek. Takže dvě čtvrtiny bude méně než čtyři čtvrtiny. Mohu porovnávat, jenom když mám ty koláče, ty kruhy rozdělené na stejné části. Takže tady porovnávám pětiny, porovnávám tři pětiny, No a čtyři pětiny. 3 je méně než čtyři, takže tři pětiny je méně než čtyři pětiny. Beznázornění. Takže porovnávám pětiny, to si musím zkontrolovat. A dvě pětiny porovnávám s jednou pětinou, takže dvě pětiny bude více. No a tohle zkuste sami. Porovnáváte šestiny. Tady taky potom. Dvě šestiny porovnejte s pěti šestinami, bude to větší, menší nebo rovná se dvě šestiny bude méně než pět šestin. A tady si také nechám poradit. Čtyři šestiny, tři šestiny. Aha. Čtyři šestiny je více než tři šestiny. Pro jistotu se podíváme na řešení. Svítíme zeleně. No takže už umíme trochu porovnávat zlomky.